Některá jména dětí v tomto podcastu nemusí být pravá. Respektovali jsme přání jejich nebo jejich rodin. Ty si to nemůžeš pamatovat, ty jsi byla novorozená, ne? ale byla jsi v babyboxu. Jo a ještě mám z babyboxu od tamtuč obleček hmm. a čepičku. Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. 15 vteřin naloučení a pak dočasné jméno a nová rodina. Anonymní matky odložily do českých babyboxů za jejich existenci přes 260 dětí. První z nich už jsou plnoleté. Jak babyboxy fungují a jak se daří dětem, které přes ně našly nový život, to ví kolegyně Veronika Hlaváčová. Tuším, že když mě tady našli, tak mi byly snad nějaký čtyři hodiny. Dnes je pátek 19. dubna. Takže tuším, že to byl domácí porod. Ahoj, vítej tady u nás ve Vinohradské 12. Ahoj, hezký den. První děti z českých babyboxů jsou už dospělé, už je jim přes 18 let. Jak se jim daří? Tak kvůli tomu, že to odkládání dětí do babyboxu je anonymní, tak k těm informacím se docela dostáváme složitě, ale v tuhle chvíli jsou plnoleté tři děti. A do konce roku přibudou ještě další dvě děti, takže letos plnoletých pět. Víme příběh Sony, alespoň v náznacích, protože opravdu to soukromí se tam respektuje. Ano. Víme, že její maminka jí odložila jako úplně první dítě v Česku do babyboxu v Hloubětině v Praze. A ta holčička je vlastně zdvojčat. Maminka napsala dopis. Baby boxu byl dopis, že jí bolí u srdce, ale že jako samoživitelka by to finančně nezvládla. Jenže se tam stal takový zádrhel, že maminka dala do babyboxu i rodný list a ospod podle pravidelí musel vyhledat, musel se jí zeptat, jestli si to nerozmyslela, případně jestli někdo z okolí té rodiny, z příbuzných by si to dítě nevzal do péče. Bylo to nakonec tak, že maminka si tu soničku vzala k sobě, pak ten příběh pokračuje tak, že se jí údajně podle našich informací té dcery zase ta maminka měla vzdát. Aha, aha. O spot jenom proměň na dovysvětlení, to je? Je to orgán sociálně právní ochrany dětí. Mm -hmm. To znamená, příběhy nejsou nikdy asi úplně jednoduché, protože samozřejmě do toho zasahují i úřady v Česku. Může se stát, že když ospod zjistí nějaké indicie vedoucí k té matce, která, nebo otci, který odložil to dítě do babyboxu, tak on je musí vyhledat, musí vlastně oslovit je, jestli si to nerozmysleli, případně hledá pro to dítě péči v nějakém okolí té rodiny, babička, dědeček, někdo, kdo by se toho dítě té vlastně Ujal. A to je pravidlo takové, že se to zkrátka takhle musí dít, když to dítě tam má u sebe ten hmm. rodný list, třeba například. Ty jsi natáčela teď pro radiožurnál sérii příspěvků reportáží právě o dětech z babyboxu. Mě by zajímalo, vědí ty děti ve většině, že, že nežijí u svých biologických rodičů? V dnešní době je situace taková, že už se ta adopce netají, protože jednak doba postoupila, opravdu dřív byly rodiny, které tajily dětem, že jsou adoptované. A dokonce se kvůli tomu i třeba stěhovali do jiného města, aby ta matka nebyla konfrontovaná s otázkama, jak to, že jste neměla těhotenské břicho a yes. máte dítě. Hmm. Takže tam docházelo k takovým jako tajnostem okolo toho, ale v dnešní době už je situace jiná. Jednak na takzvaných přípravách, když člověk žádá o adopci, tak projde různými diskuzemi, panelovými diskuzemi, besedami s odborníky a ty tvrdí, že je opravdu nutné tomu dítěti to říct, co nejdřív že má jiné biologické rodiče a hlavně existuje od roku 2012 zákon, který říká, že adoptivní rodič musí tomu říct dítěti, adoptovanému, to říct tady tu informaci, než nastoupí do školy. Mm -hmm. A ty děti samotné? Já jsem natáčela z pěti dětmi no. z Babyboxu a ty o tom vědí. Ty jo. rodiny jsou velmi otevřené. Chci se podívat? Podívej. V podstatě už dítě ve třech letech si prohlíží knížku, fotoknihu, kde vidí, že je Babybox. A je to příběh o tom, jak jak v babyboxu vyndali nejkrásnější miminko na světě. Sice tomu ještě úplně nerozumí, ale ví, že ho záchranáři zkrátka vezli sanitkou do nemocnice. to si ty, jasný. To si jel sanitkou, jel si, do nemocnice, viď? A že se pak hledali rodiče, byli vybraní ty Podívej. Kdo to je? Táta. Táta, a kam tě veze? Domů. Domů tě A když jsi mluvila třeba s těmi staršími, tak říkali ti, jak s nimi rodiče komunikovali? Já moc blížších informací nemám. Jak jim to řekli, nebo jaký je ten vztah mezi nimi? Se tím, že i mi to rodiče vyprávili, tak jako prostě já jsem s tím byla strašně smířená a fakt jsem s tím byla jako v pořádku. Prostě nebylo to něco. Každý ten příběh, který já jsem popisovala, je trošku jiný, ač je tam pořád to spojení stejné, že ty děti v podstatě nevědí, proč je rodiče odložili ano. do těch baby boxů. A je možno, Most, kdy adoptivní rodiče vymyslí pohádku od plaváčka přes krtka a orla? To je vlastně pohádka o tom, jak krtek při povodni zachrání malé orlátko, stará se o něj, <těk> naučí ho létat. Tak jsou takovéhle pohádky, které míří tím směrem, že ty rodiče nemusí být vždycky jenom ti biologičtí. Jsou i terapeutické pohádky, existuje pohádka. Která se týká i babyboxu boxu, s tím, že zkrátka dítě si má představit les, kde je chytrá sova ve stromě, ano, je tam dutina v tom stromu a objeví se tam liščátko. ta sova, protože je moudrá, tak se zeptá v lese, kdo by chtěl liščátko do péče, v podstatě, když to řeknu dospěláskou řečí, a přihlásí se rodina liščí, hned si to lišťátko zamiluje a on vlastně najde nové rodiče. <tějí> to je hezký. Ty jsi zmiňovala, že u Sony byl ten rodný list. Stává se často, že ti biologičtí rodiče nechávají něco spolu s těmi dětmi v tom baby boxu? Různé vzkazy to jsou jako absolutní výjimečnosti. Když už teda dojde k tomu, že nějaké dítě v baby boxu má informaci, tak to může být krátký lísteček třeba s datem narození nebo se jménem ale dopis s vysvětlením, proč je tam to dítě vložené, to je jako absolutní výjimečnost. Jo, to je rarita. Hmm. My máme v příběhu Johanu, sedmiletou, která ten dopis tam měla v ich formě, hmm, proč já jsem se ocitla v tom babyboxu. Boxu. je hrozně stručný, jo, tam jsou jako dvě, tři věty. A je to tam vysvětleno tak, že rodiče už vlastně finančně tu situaci by nezvládli, že už mají víc sourozenců a že ta Johanka nepochází třeba z nějakého alkoholového, drogového prostředí. Neměla žádný symptomy jako závislostní a ani jako zdravotní. Takže Johanka to, to, to pracuje to, to s tou informací, proč ty rodiče si ji nemohli nechat a ví, že má třeba sourozence. Ale je to jako hrozně hezky napsaný a takový jako ujištění, jako že Takovou formou děkujeme, že jste se mě jako ujali, protože my jsme prostě ne, nemůžeme, nemůžeme, nezvládneme se jako postarat o A vlastně Mimochodem, to ví se už o nějakých případech, že by ty děti se setkaly s těmi biologickými rodiči, nebo to zůstává prostě plně anonymní. My třeba víme, že jsou možnosti, jak by teoreticky šlo ty biologické rodiče dohledat, ale konkrétně o situaci, že by se sešly ti rodiče s těmi dětmi, tak to nevím, jestli se k tomu hmm. takhle dostalo. Narační fond pro odložené děti Statim slavnostně otevírá první babybox v České republice. Prčo kolik těch babyboxů v Česku v tuhle chvíli je? My už jsme mluvili o tom, že ty první děti jsou plnoleté, takže v Česku už dvě dekády babyboxy jsou. Anonymní schránku pro novorozence vybudovalo Gincentrum v Hloubětínském zámečku v Praze 9 proto, že chce zamezit dalším úmrtím nechtěných novorozenců v popelnicích nebo na skládkách. Teď je aktuální počet babyboxů v Česku 88. 88. jak ten systém funguje? Skutečně každý, respektive každá matka tam může odložit své dítě v momentě, kdy chce zůstat anonymní matkou, nezvládá tu situaci, kdy prostě jsou okolnosti takové, že nechce nebo nemůže s tím dítětem žít? Je to tak, vlastně i na tom babyboxu je vzkaz v popelnici umřu, což je vzkaz, který se týká toho, že některé matky opravdu můžou mít v hlavě scénáře jiné, než odložit aha, aha. dítě do babyboxu a je tam vzkaz, může buď zatelefonovat na dané telefonní číslo, kde se třeba poradí, jak řešit tu situaci jinak než babyboxem. Když se rozhodne pro vložení dítěte do babyboxu, tak zmáčkne tlačítko, dvířka babyboxu se otevřou, ona má nějaký limit 15 sekund na to, aby to dítě tam stihla dát, mm -hmm. dvířka se zavřou a ona v podstatě odchází anonymní jako anonymní osoba s tím, že ten systém je nastavený tak, že schránka je ventilovaná, děti se tam v podstatě nemůže nic stát, je tam pár dalších sekund do doby, než tam přijdou zdravotníci, kteří vlastně dítě převezmou, dítě jde na vyšetření zdravotní a řeší se co bude dál. Jo rozumím tomu, ale říkám si ještě skutečně to je pár dalších sekund. Tam je nějaký systém tedy výstrahy, že tam bylo vložené dítě a ty babyboxy jsou poblíž prostě zdravotnických zařízení, nemocnic, že tam ty zdravotníci tak rychle dokážou být. Dokáží tam být velmi rychle, je to v podstatě maximálně v řádu minut. Mm -hmm. A hlavně v tom babyboxu jsou kamery. Na tom videu je vidět, jestli je tam opravdu dítě, jestli je zabalené dobře, takže ten pohyb potom okolo toho je velmi rychlý, ale je tam ještě vlastně jako bezpečnostní limit, aby ta matka anonymně mohla odejít od toho babyboxu. Proto je tam ještě vlastně časová prodleva, že ne hned, že by tam se setkal ten zdravotník s tou matkou, ale zkrátka je tam ještě časová prodleva, aby ona anonymně stihla odejít. A ty si říkala, pak se řeší co dál. To znamená, začne se schánět asi náhradní rodina, ne? Okamžitě poté? Je to tak, pokud to dítě nemá u sebe nějakou identifikaci kdo je, tak v Česku ten systém funguje tak, že když někdo žádá o adopci, tak do té žádosti píše nějaké představy o tom přijímaném dítěti, jestli chce, aby to byl chlapeček, holčička, do jakého věku. A právě ty rodiny tam uvádí, jestli to dítě může být z Babyboxu. Takže když čeká někdo na adopci a zrovna je tam odložené dítě do Babyboxu a ta rodina je proto, tak v podstatě je to velmi rychlé že to dítě může být do několika dnů v absolutně nové rodině. My jsme zmiňovali příběhy Sony Johanky, ale posluchači slyšeli i hlasy jiných dětí. Ta jména jim předpokládám vybírají ti zdravotníci asi. Zakladatelem takovým iniciátorem těch babyboxů v Česku je Ludvík Hes a ten jim dává dočasné jméno. Aha. On to vymýšlí podle třeba kdo má ten den svátek, koho potkal. Mm -hmm. Takže jsou to jako náhodně vybraná dočasná jména, ale v adoptivní rodině potom ty rodiče dají jiné jméno. Jiné jméno vlastně jméno. Já jsem se chtěl hlavně dostat k tomu, kolik těch dětí z babyboxů v Česku už je. Kolik dětí, matky nebo rodiče odložili za těch skoro 20 let, co Babyboxy existují. Je to přes 260 dětí. 260 dětí, což je hodně málo podle toho, z jakého pohledu se na to člověk kouká. Nemám zájem na tom, aby byly odkládaný další děti. Tak ale sám myslím, zakladatel Babyboxu Ludvík vědčná. Hez říká, že to je jako extrémní jejich číslo. Ta 19 let 262, je to příliš. Takže že tohle vůbec nečekal. V Praze je jich pět, to je, mám dojem, až příliš vysoký číslo. Že když před těmi 19 lety otvíral ten první baby box, tak si myslel, že bude jeden baby box v Praze a v Brně. No. Dnes jich je 88 po republice mm -hmm. a myslel si, že třeba za pět let bude odloženo jedno, dvě děti, že to číslo bude daleko, daleko nižší než teď aktuálně je. Takže on z toho nemá radost. Někteří rodiče dokonce takové mamince, která přijde domů s děťátkem, tak řeknou: Hele, nedokážeš se postarat sama o sebe a ještě budeš mít tady dítě, jo. Říkáš, to prostě svědčí o tom, že ty ženy třeba jsou ve špatné finanční situaci nebo v rodinné špatné situaci nebo případně mají nějaké psychické potíže, proto se nemůžou o to dítě postarat. Hm, existují ale případy, kdy matky odloží to dítě, ale posléze si to třeba rozmyslí, ne nutně za těch pár minut, co mají na ten anonimní odchod od toho babyboxu, ale třeba za pár let. Za pár let těžko říct, ale zhruba asi pět matek se ozvalo, že si to rozmyslelo, a to bylo v řádu hodin nebo dnů. Mm -hmm. A skutečně se to začalo řešit, a ty miminka se dostaly zpátky k těm biologickým mámám. Skutečně. Šlo to vlastně zpátky. Ta cesta zpátky šla. Ale je třeba z prosince 2023 případ z tábora, kdy někdo odložil chlapečka a matka se potom přihlásila. Ale ten chlapeček byl sice zdravý, už byl zhruba tříměsíční, ale byl zanedbaný. Tak tam se začalo řešit to, z jaké on je rodiny, jaká je tam situace v té rodině. Takže tam vlastně se otevřeli nějaký prostor pro to zjistit, jestli si ta rodina opravdu jako na to není hodně špatně. Takže se tam... do toho vložil ospod. Ano. Je nějaká ale alternativa, ještě by mě zajímalo, pro ty matky, které chtějí teda zůstat v anonymitě, které, jak už jsme řekli, nemohou nebo nechtějí žít s dítětem a nemohou nebo nechtějí využít babybox? Pokud je to matka, která chce porodit v nemocnici a chce to dítě dát k adopci, tak existují takzvané anonymní utajené porody, které ale nejsou pro všechny ženy. Tam je podmínka, aby ta žena měla trvalý pobyt v České republice a aby byla svobodná nebo nečerstvě rozvedená. Takže v podstatě takováto žena může přijít do porodnice, dát žádost a na porod je tam s personálem samozřejmě, ale potom vlastně ty její elektronické data, údaje se vymažou, jsou jenom v písemné podobě, ty informace se zapečetí Aha. a ona v podstatě odchází. Z porodnice dítě jde do adopce, ale ty informace o ní jsou ta a na mne za toho dítěte a té matky existuje. Než to u Baby Boxů takhle není. Mm -hmm, jenom je tady zapečetěná, jenom v případě, já nevím. Rozhodnout může o tom soud o rozpečetění mm -hmm. A potom i samotná matka, která má k tady k těm informacím zapečetěným takový jako číselný kód. Hmm, to je zajímavé. No já si totiž vybavuju, že když mluvíš o těch utajených porodech, že o tom mluvil výbor pro práva dítěte při OSN, jestli to bylo někdy loni, jestli si dobře vzpomínám, protože oni kritizovali babyboxy a právě říkali, že tou alternativou pro matky, které chtějí zůstat v anonymitě, by měly být ty utajené porody. To mě tak napadá, že jsem se chtěl zeptat, jestli jako existuje nějaká silnější kritika babyboxů. V Česku máme jich tady 88, si říkala, to je velké množství přes 260 dětí bylo odloženo za těch 20 let, není to málo, to už jsme říkali, tak jsou odpůrci tohohle odkládání dětí. Jsou odpůrci, vždycky taková tendence sílí, pak třeba utichá, ale v zásadě ty otázky té kritiky se opakují. Je to o tom, jak už jsi zmínil, že existuje výbor OSN pro práva dítěte. Ten tvrdí, že dítě má právo znát svoji totožnost, státní příslušnost, má nárok na to znát svoje jméno a své rodiče. Své rodiče no. Takže to je ten jeden argument. A pak jsou další argumenty, že baby boxy jsou jako vybídnutím pro odložení dítěte. Dále třeba, že dítě se degraduje na věc, zachází se s ní jako z věcí, která se někam vloží a třeba padne jako zodpovědnost rodičů. Hmm. Takže takovýhle druh jako kritiky existuje. Nicméně on to není státní projekt, to musíme říct, ty už si zmiňovala jméno zakladatele HeSe, takže to je prostě projekt. Neziskový projekt, který má pomoct právě matkám. Je to spolek, který, spolek. který vlastně vybírá peníze a ze sponzorských darů buduje tady ty schránky vlastně pro nechtěné děti. 88 babyboxů v České republice, uvažuje se o nějakém rozšíření, jestli bude víc, jestli se staví nové? Teď jsme tedy na tom čísle 88, ten nejvytíženější babybox je určitě v Praze, následuje Brno a Pardubice a zakladatel Ludvík Hes renovuje ty schránky, které už jsou třeba zastaralejší, je tam potřeba něco opravit, dát modernější typ a tak dál a to třeba teď čeká kromě říš. Hmm. Úplně poslední věc mě zajímá, už jsem to tady taky říkal, že ty si vytvořila rozhlasový seriál, který posluchači najdou například v aplikaci Můj rozhlas. Ty děti samotné byly otevřené mluvit o tom, že jsou to děti z Babyboxu? Není to tabu? Já jsem vlastně mluvila s velikou škálou hmm. těch babyboxových dětí. Když je někomu málo, tak jsem si ani netroufla se ho zeptat. Prostě jsme ho nechali Jasně. být, ale pak jsem se bavila i s holkama 14, 13 let. Pořád jsme jako prostě lidi, kteří mají jako A ty se o tom prostě baví prostě prostě v podstatě, jako je to jejich přirozená absolutně součást. Třeba já na tom nezakládám jako nějakou svoji personalitu, na to, že jsem adoptovaná. Neříkám, že je jim z toho vždycky příjemně, ty myšlenky jsou někdy nepříjemné. Třeba 14-letá Aneška říkala mi, že. Občas mi teda vzal i ten pocit vlastně toho, že teda jsem taková nevlastní, že jsem jako taková kukačka v cizím hnízdě, ale. Že je pro ní asi tady ta otázka a vždycky bude jako strašně otevřená že řeší, jako co ty rodiče třeba pracují, na co ona by mohla mít talent, jestli jsou z České republiky, jestli má nějaké sourozence, vlastně co se tam stalo. A třeba konkrétně tady ta 14-letá Anaška, tak ta jako doufá, že lidé v Česku odkládají děti do babyboxu jenom v těch nouzových jako situacích, fakt v případě ohrožení. To to jako prostě doufám, že to opravdu všichni používají fakt v tom případu jako nouze, když se nemůžou o to dítě postarat, tak finančně prostě nějak ho zabezpečit. Protože ona sama jako cítí, že ty otázky pro ní, jako ty identity, jsou tak intenzivní, že by jako sama chtěla poznat ty rodiče, ale sama vidí tu šanci minimální. Mají něco ty děti společného? Mají společné to dočasné jméno, mají společné to, že dřív nebo později asi trošku doběhnou ty otázky ale já doufám, že je vlastně spojuje to, že našli nové rodiny, protože my nevíme, jestli kdyby nebyly vložení do babyboxu ty děti, jestli by třeba stejně dřív nebo později nebyly odebráni z nějakých třeba důvodů, ať už finančních, že by děti neměly co jíst, byly by týrané. Takže doufám, že v podstatě jako našli šťastné rodiny a že tu otázku té identity prostě překonají a že si našli ty nové kořeny v těch adoptivních rodinách. Takže jim si dali nový život. Moc díky, že jsme o tom mohli společně mluvit tady. Taky děkuju. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Veronikou Hlaváčovou z naší domácí redakce probrali jsme spolu babyboxy, jak fungují, jak se daří dětem, které přes ně našly nový život a tak podobně. Naše další epizody najdete na webu irozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a ve všech dalších podcastových aplikacích. Naslyšenou v pondělí. Ahoj a dobrý den, zdraví vás Matěj Skalický. Podcast Vinohradská 12 vzniká také díky vám. Děkujeme, že platíte rozhlasový poplatek.